Edvard Beneš, žijící v letech 1884 až 1948, je dnes vnímán jako rozporuplná a tragická postava. V roce 1938 ztratil stát, který založil, a o deset let později demokracii již byl neochvějným zastáncem. Když byl Edvard Beneš 18. prosince 1935 krátce před polednem ve Vladislavském sále Pražského hradu zvolen poslanci a senátory druhým československým prezidentem, mohl se cítit triumfálně. Získal víc hlasů než kdy Tomáš Garik Masaryk. První aklamační volbu v roce 1918 nepočítaje. Dostal hlasy 340 volitelů z 441 40 přítomných. Jeho protikandidát profesor botaniky Bohumil Němec, který však ještě před volbou odstoupil, jen 24 hlasů. Splnilo se tak Masarykovo přání, vyslovené hned po skončení války a zopakované naposledy v abdikačním projevu, že si Beneše přeje za svého nástupce. Benešova volba nebyla nijak samozřejmá, v květnu roku 1934 po prvním ataku mrtvice musel Masaryk kandidovat po čtvrté právě proto, že tehdy nebyla politická situace vhodná k volbě jeho vybraného nástupce. Rok a půl zastával funkci, kterou už nebyl schopen vykonávat. Úspěch volby spočíval zejména v tom, že se Benešovi v zákulisí podařilo získat lidovce a komunisty. Ty druhé příslibem amnestie. A také neschopností pravého křídla v agrární straně, které nedokázalo najít relevantního protikandidáta ani mu vyjednat podporu. Edward Beneš svým rozhledem, pracovitostí a mezinárodními kontakty nepochybně o třídu převyšoval všechny své potenciální konkurenty. Neúnavný dříč, který stál v čele československé diplomacie, nepřetržitě od vzniku republiky, byl i v evropském kontextu významnou postavou. To ale vedlo k tomu, že přeceňoval své schopnosti. Byl přesvědčen o tom, že ví vše nejlépe a zvládne každou situaci. Přestože udělal v prezidentské kanceláři některé personální změny, převzal Beneš od Masaryka celý hrad, tedy neformální mocenské centrum, které celou první republiku určovalo směr československé politiky, zejména té zahraniční. Na místo ministra zahraničí prosadil Beneš svého zástupce a dezignovaného zástupce historika Kamila Croftu, jehož prostřednictvím pak rezort dále řídil. Rok 1936 bývá historiky považován za poslední promarněnou šanci, kdy mohly západní mocnosti zastavit Hitlera. Jeho březnová remilitarizace poríní zapovězená Versajskou mírovou smlouvou, ale nevyvolala adekvátní, tedy vojenskou reakci Francie a Británie. Benešovi bylo jasné, že Československu začíná boj o život. Jeho hlavní chybou bylo, že spolehal na to, že Francie splní své spojenecké závazky informace vedoucí k opačným závěrům vytěsňoval. Například, když se dopisovatel denníku letem v Praze Hubert Vivé Méry na počátku roku 1938 rozhodl provést na vlastní pěst v Paříži sondáže o závazcích vůči Československu s francouzskými ministry, dospěl k závěru, že je Francie nesplní. Když o tom pak referoval Benešovi, ten vybuchl. Znám Francii, znám dějiny Francie. Francie vždy své slovo dodržela. Spoléhání na politicky rozloženou a vojensky oslabenou Francii se Benešovi těžce nevyplatilo. Ve skutečnosti byla Praha politicky a vojensky obětována dávno před Mnichovem. Píše francouzský historik Antoine Mae ve svém životopise Edvarda Beneše. V krizi vyvolané v září 1938 požadavky sudeckých Němců byl prezident ochoten ustoupit až na samou mez možného. Možná i trochu za ní. Když v tajné komunikaci s Francí navrhoval drobné územní ústupky vůči Německu, například odstoupení výběžků. S tím se ale už Hitler, jehož cílem bylo zničit Československo jako stát, nehodlal spokojit. Otázka, zda jsme se měli bránit, je dodnes předmětem debat je evidentní, že z vojenského hlediska neměla osamocená obrana země žádnou šanci a podstoupit několika týdení čestnou válku by přineslo jen smrt a utrpení statisíců lidí. Navíc by Československo na západě získalo pověst rušitele míru. Mohl by než něco udělat jinak a lépe? Nepochybně neměl tolik věřit spojeneckým závazkům a měl se připravovat na eventualitu, která nakonec nastala. A také být aktivnější ve světových médiích. Čtenáři britského tisku mohli mít pod dojmem německé propagandy pocit, že čeští Němci jsou ve vlasti uklačování a jejich požadavek návratu do říše je oprávněný. Mnichovská zrada Beneše těžce zasáhla a paralizovala. Po abdikaci 5. října 1938 strávil dva týdny na svém venkovském sídle v Sezemově ústí a pak odletěl do Velké Británie. První měsíce v exilu se zotavoval z prožitého šoku v péči své manželky Hany. Edward Beneš je jediný z československých a českých prezidentů. Mezi jehož mandáty je několika letý předěl. I když i to je složitější po abdikaci vystupoval řadu měsíců jako soukromá osoba. V první polovině roku 1939 učil na Šikákské univerzitě. Do politiky se vrátil po obsazení českých zemí nacisty, když zaslal premiéru Francie a Británie americkému prezidentovi a sovětskému komisaři zahraničí Maximu Litvinovovi Telegram, v němž jménem československého lidu protestoval proti porušení Michovské dohody Německem. Podepsal si jako bývalý prezident, ale později jím vedený odboj stavil na tezi, že Mnichovská dohoda byla vynucená od samého počátku neplatná a proto jsou neplatné i všechny státoprávní změny na ní navazující, tedy i prezidentova abdikace. Sedmiletý mandát z roku 1935 podle této teorie kontinuity vypršel až na konci roku 1942, kdy mu jej exilová vláda prodloužila do doby, než bude moci být zvolen národním schromážděním vřešlým zvoleb na osvobozeném území. To se stalo až 19. června roku 1946. Jako vůdce československého exilu musel Beneš bojovat minimálně na třech frontách zároveň. Především musel hájit svou pozici v čele zahraničního odboje, v níž ho chtěl nahradit zejména ambiciózní slovenský diplomat Štefan Osuský. Na druhé frontě pak musel svádět zápas o mezinárodní uznání a zneplatnění Mnichovské dohody konečně na třetí frontě vedl boj proti nacistickému Německu a jeho spojencům, mezi něž se přidalo i Slovensko. Beneš na všech těchto frontách uspěl, ale cena za toto vítězství byla vysoká. Přimknutí poválečného Československa k Sovětskému svazu. Když se Edvard Beneš na přelomu let 1943 a 1944 vracel z Moskvy, kde se s Stalinem podepsal smlouvu o přátelství přes Severní Afriku do Londýna, sešel se v Alžíru s vůdcem svobodné Francie generálem de Gaulle. Tomu řekl. Podívejte se na mapu. Rusové se blíží ke Karpatům a západní státy dosud nejsou připraveny k vylodění ve Francii. Mou mi tedy osvobodí rudá armáda. Abych v ní mohl nastolit svou vládu, musím se dohodnout se Stalinem. A to jsem právě udělal. A to za podmínek, které nespochybňují nezávislost Československa. Protože, jak jsme se dohodli, nebude se ruské velení v ničem plést do našich politických záležitostí. Iluze, které měl dříve o Francii, získal za války o sovětském Rusku. Na jeho obranu je možné říci, že některé z nich sdílel s mnoha vlivnými osobami na západě, například s americkým prezidentem Franklinem Delano Rooseveltem. Moskvě vycházel až příliš vstříc. Například otázku připojení podkarpatské Rusy k sovětské Ukrajině otevřel sám již na podzim 1939. Naivně se domníval, že když se se sověty na něčem dohodne, bude to platit. Hlavní iluzí byla představa, že když se země zcela podřídí sovětskému svazu v zahraniční politice, bude se ve vnitřní politice a ekonomice moci rozvíjet podle svých představ. Z Londýna do vlasti se symbolicky vrátil přes Moskvu, kde musel pozorovat neschopnost politiků demokratických stran čelit s komunistům. Jejich politickou dominanci pak potvrdili volby v roce 1946, kdy jim v českých zemích dali hlas dvě pětiny voličů. Beneš se milně domníval, že pokud budou komunisté držet podstatný díl moci, nebudou toužit pomoci absolutní. Jeho politické postavení za tzv. Třetí republiky se podstatně lišilo od předválečného. Reálnou moc neměl téměř žádnou. Byl ve vléku událostí a žádnou politickou agendu nenastoloval ani neprosazoval stával se stále více vyprázdněným symbolem. I když byl ještě nemocen, do poslední chvíle šířil falešný optimismus. Když se dozvěděl, že Stalin Československu zakázal připojit se k maršalovu plánu, utrpěl další infarkt. V únoru 1948 podlehl nátlaku komunistů a přijal demisi ministrů demokratických stran. Podobně jako v roce 1938 Neměl moc na výběr. Odpůrci komunistů tragicky podcenili situaci a vůbec nebyli schopni reagovat na to, že Gottwald kabinetní problém přenesl do ulic. Po komunistickém převratu Beneš propásl šanci abdikovat a několik měsíců legitimizoval diktaturu jedné strany. Odstoupil pro nesouhlas s novou ústavou až na počátku června 1948, ale ani tento důvod nemohl být v abdikační listině uveden. Necelé tři měsíce, které mu zbývaly, prožil se svou ženou a blízkými v Sezimově ústí. Proklína je věrolomnost Stalina, Gotwalda a svého někdejšího přítele Zdeňka Firlingera. Zemřel 3. září 1948 a jeho státní pohřeb o pět dní později se stal poslední velkou demonstrací proti komunistické diktatuře.